Tak dobrý den, vítejte u dalšího z rozhovoru Deep Talks. Dneska s Jiřím Zajícem, zvaným Edy, matematikem, odborníkem na vzdělávání a celoživotním skautem, který je nositel nejvyššího skautského vyznamenání řádu Stříbrného vlka. Dobrý den, vítejte. Děkuji za přivítání. Tak, ruce si nepodáváme v téhle době. Tak... Já bych tenhle rozhovor chtěl udělat takový pozitivnější, optimističtější, protože my, když jsme se minule potkali, tak vlastně ten rozhovor byl strašně příjemný. A na druhou stranu ta doba je těžká, tak jak si za vás v této náročnější době udržet nějakou dobrou náladu, optimismus? No, to jste začal co ostra teda. Dobrou náladu, no, myslím si nejvíc tím, že člověk pomáhá druhým. To mi přijde, že je jediná jako šance nezaměřovat se na sebe, jako samozřejmě dodržovat nějaký ty základní hygienické pravidla, ale jinak v prvé řadě prostě starat se o ty druhý. Jinak samozřejmě důvodu k optimismu moc není, to je evidentní. A jakmile se člověk začne motat kolem sebe, tak je zlé. Jsem tady měl jako hosta pana Marka, který mu je přes 100 let. 103 let. 103 let. A on mě v tom rozhovoru vlastně říkal, že v těch nejtěžších chvílích, který zažil, že mu pomáhaly ty skautské hodnoty, tak možná bych se taky na to zeptal, jak vlastně ty vaše skautské hodnoty aplikovat v té dnešní době. Jakým způsobem jich využít třeba? Scouting je z mého hlediska nejúspěšnější výchovný hnutí, který kdy bylo. A ten úspěch vězí v tom, že má jednak výborný základy, jednoduchý, odpovědnost vůči tomu, co nás přesahuje, odpovědnost vůči druhým a odpovědnost vůči sobě. A současně má metodu, dneska osmiprvkovou, která umožňuje, že tyhle ty skvělé základy se promění v život. A to si myslím, že i pro tu současnou situaci je nosný. Tedy uvědomit si, můj život má smysl a život náš tady má smysl, to si myslím, že je prostě nezbytný, bez toho člověk nemůže mít naději. A současně proměnit to v nějakou konkrétní pomoc. No, skauti se kupříkladu teď pustili do spousty dobrovolnických činností. Nebo pokud už jsou takový starci jako já, tak prostě aspoň se snaží podporovat nějakým způsobem ty, kteří to dělají. A to, že místo, aby člověk jako nadával na to, jak je to všechno blbě, tak se snaží přece jenom nějakým způsobem to zlepšit, proměnit. Tak to si myslím, že je jako na skautingu typické. Výchova konkrétní činností. Jsme tady proto, aby jsme prakticky něco udělali, nejenom vykládali o tom, buď jak svět je k ničemu, nebo jaký máme krásný ideály. To je super, si myslím. Za tu poslední dobu, za těch 14 dní, tak se vlastně v Česku objevilo spoustu iniciativ, kde lidi začali pomáhat úplně spontánně. Objevili se lidi, kteří začali šít roušky a rozdávat je seniorům. Objevili se lidi, kteří dělali inovace, kteří začali vyrábět nějaký produkty, které pomáhají. Třeba Josef Průša začali tisknout na 3D tiskárnách ochranné štíty, začali zdarma dávat do nemocnic. Ukazuje to, že to Česko není tak špatný, jak jsme si možná mysleli? Ano, a že má spoustu nápadů. Ku příkladu si myslím, to vaše video, kde jste propagoval roušky, tak že skutečně zabralo. To během 24 hodin najednou ohromné množství lidí pochopilo, že přes všechny ty řeči, že to jako nás nechrání, ale že to může chránit i druhý, tak to strašně zabralo. Myslím si, že byl ten hlavní argument, no, že ta ochrana u mě není stoprocentní, ale skoro je stoprocentní, moje kapenky k vám se teďka nedostanou. Takže právě, když by se moje kapenka měla dostat k vám teďka, tak musí překonat moji roušku, vzduch a vaši roušku, což ta šance je skoro nulová. Kdybychom si povídali bez toho, tak je jasný, že by šance, že by moje kapenka na vás přeskočila nebo vaše na mě. Ano, mrzí mě to, že vás tak pěkně nevidím. Ale co je to tak, musíme se adaptovat na tu dnešní situaci. Možná dotaz na adaptabilitu jako takovou. Mně přijde, že co se ukazuje, takže vlastně spoustu těch struktur, jako třeba struktury státu, vlastně nedokážou moc adaptabilně reagovat na to, co se stalo, ale naopak, že ty dobrovolníci a jednotlivci jsou daleko rychlejší v tom reálně jít a pomoci. Tak je to skoro vždycky. To neplatí jenom pro náš stát, i když v tom našem státu například to, že se ukázalo, že je takový zoufalý nedostatek
toho vybavení pro zdravotníky, to mi přijde, že totální selhání teda, a měl by to někdo osobně odskákat, tedy ne tím, že ho někdo zabije, ale tím, že to bude mít důsledky pro jeho politickou kariéru. Doufujeme, že se to projeví, protože to byl jeden z těch důvodů, proč já jsem to natočil, protože jsem viděl, že ten stát se vlastně o ty lidi nepostará a že se o sebe musíme postarat sami. A samozřejmě teďka jakoby Andrej Babiš to video vzal a sdílel ho, což do toho světa to asi smysl má. Na druhou stranu mě spoustu lidí začalo podezřívat, že bych se nějakým způsobem s ním spolupracoval, což asi lidi, co mě znají, ví, že to tak není. Hezký morální dilema, jo? Jako když Babiš sdílí video o rouškách do světa a může to pomáhat světu, co si o tom myslíte? Já jsem to řešil, jako jak se vůbec k tomu postavit. Když člověk, kterým lokálně já s ním mám spory, mě může pomoct globálně v tom dostat roušky do světa. Tak já myslím, tady to bylo celkem jasné a lidi, kteří znají Andreje Babiše a jeho neuvěřitelně dobře zaplacený PR tým, tak ví, že ten je schopen zneužít a pro sebe využít vlastně cokoliv. Čili to bych já jako takový morální dilema neviděl. Bylo výborný, že jste na to přišel, skvěle jste to natočil, jako bývalý rozhlasový nebo mediální člověk jsem to ocenil, říkal jsem si, ano, to je přesně to, co to potřebovalo a dál bych to neřešil. Prostě lidé, kteří znají Andreje Babiše, vědí, co to je a ti, kteří ho obdivují a budou ho volit a adorovat, ať udělá cokoliv, tak s těma ho to nepohne. Já jsem teď nedávno čet nějakou analýzu, že vlastně ta současná situace může posílit diktatury po světě. Ukázalo se to, že Orbán vlastně odstavil kompletně parlament, což vlastně může být sekundárně daleko nebezpečnější než celý koronavirus. No tak samozřejmě tam, kde k tomu tendence je, tak to nebezpečí je, ono navíc určitě to bude mít jako hrozivé ekonomické důsledky. No, třeba už jenom to, že spousta lidí, kteří desítky let budovali svou malou firmičku, tak v důsledku tady toho zkrachují, to je příšerná situace lidsky. A i ekonomicky to bude mít jako následky určitě veliké. I pro ty Spojené státy. S Čínou to zamávalo a Spojené státy teda teď dostali pěkný zásah. Bylo by hezký, kdybychom se z toho jako lidstvo poučili, že populisti ve vedení takových států, jako je Amerika, asi nejsou ideální lídři na problematické situace. Myslíte si, že teda se dokáže svět poučit? To je pro mě otázka. Protože úspěch populistů je vlastně důsledek neúspěchu schopných nebo kvalitních politiků. To si myslím, že když se člověk jako podívá i po té Evropě, tak málo platné, já kromě Angely Merkelové dneska nevidím žádného skutečného státníka. Velká Británie si zvolí klauna za konzervativní stranu. Příšerný mi to přijde. Poslední britský politik, kterého jsem si skutečně vážil, byl Tony Blair. Prostě člověk, který měl nějakou vizi a byl ochoten do toho jít a který, když zjistil, že udělal vážnou politickou chybu, tak taky odstoupil. Ale jinak drtivá většina současných evropských politiků, to nemluvím o těch našich, to jsou prostě lidé, kteří opravdu sotva mohou poskytnout naději těm dezorientovaným lidem, kteří se ohlížejí, kam zmizel ten jejich milovaný svět. A ty oslovují právě ti populisté. Selhání lidí, kteří vlastně by to dokázali dělat dobře. Možná spoustu lidí teďka lituje, že nedělalo víc třeba, že nešlo do politiky, protože možná v té Americe je to smutný. No? Já jsem tam teďka, když jsem tam byl, tak většina těch lidí v New Yorku, New York roste úplně nejvíc. Na celém světě aktuálně mají nejvíc nových nákaz. A mě těch lidí je vyloženě líto, protože oni opravdu jako Trumpa nevolili, většina z nich. Ale zároveň teďka odskáčou ty důsledky toho, že důsledky, no. Je v oválný pracovně. No. Ještě když se vrátím k těm hodnotám, tak když přijde teda v období, kdy možná poroste nezaměstnanost, jak si v této situaci udržet právě, pokud přijde nějaká ekonomická krize, nějaký charakter, nějaký dobrý návyky? No, to je samozřejmě velmi těžké, proto se taky ptáte na to. Myslím si, že první je, že člověk, který má ověřit charakter, tak ho musí mít už před tou krizí. To je prostě, pro nás, pro skauty je jasné, že výchova je dlouhodobá záležitost. Pěstovat odolnost člověka, kterou bude potřebovat tato situace a už teď potřebuje významně,
tak to se prostě neudělá lusknutím prstu. To je potřeba na tom pracovat už od předškolní výchovy. Bohužel dneska mnozí rodiče si myslí, že jako vychovávat znamená jenom vykládat těm dětem, jak jsou úžasný a všechno jim dovolit. Což je tragický omyl. Je to samozřejmě opak té výchovy, která byla tvrdá a ty děti nebrala vůbec vážně a tady to je zase druhá krajnost. Takže k tomu, aby člověk obstal v takovéhle situaci, tak ta šance se významně zvyšuje tím, jestli má dlouhodobou přípravu na to. Další věc je, to musím prostě říct, já si nedovedu představit, kdybych já se dostal do takové situace, já jsem tu důchodce, tak přece jenom už nejsem tak úplně ohrožený z hlediska té existenční, ale já prostě bez důvěry v to, že ten můj život je zasazený do nějakého většího příběhu a že ať se stane, co se stane, nakonec to poslední slovo bude mít láska, tak prostě to by žádný optimismus a dobrou náladu neměl. Já jsem poněkud paradoxně po roce 90 byl třikrát nezaměstnaný. Jako matematik, vysokoškolák v Praze, přesto moji v uvozovkách přátelé z ODS se přičinili o to, že jsem třikrát přišel o práci, jednou i na rok, tak to vím, to člověk prostě v tu chvíli, kdyby se měl opírat jenom o ty jistoty běžný, tak je to jako na provaz skoro. Bylo mi přes 50, to je už ve věku, kdy se celkově špatně zaměstnávají lidi, tak to si myslím, že je druhá věc. Prostě člověk by měl nejen v průšvihu, ale i předtím hledat opory pod nohama své existence, aby věděl, že i když se vlastně stane cokoliv, tak platí to havlovské naděje. Není právě ten optimismus, že to dobře dopadne, ale že ať to dopadne jakkoliv, tak to má smysl. Bez toho nevidím, jak je možný čelit těžkým situacím. Já tenhle citát mám tak rád, že jsem ho dal do úvodu své knihy a zrovna to, co jste říkal předtím, vlastně chci taky zpracovat v nový knize, jakoby z téma smyslu života, potažmo smyslu v práci, protože jak se ukazuje, tak člověk, který má smysl, tak se mu daleko s nás překonávají ty životní překážky a těžší situace, což... To je jádro Franklova poznání z toho koncentráku prostě. Jenom lidé, kteří měli nějaký smysl života, obstáli v těch strašných situacích. A to platí furt. Takže pomáhat, trénovat lidi dlouhodobě a vlastně mít tu jistotu toho smyslu. Ano. Že ano. I když je to teďka špatný, tak to prostě bude dobrý a na konci to dobře dopadne. Ten definitivní konec bude určitě dobrý. A přes ty všechny kotrmelce a ztráty a častokrát úplně neuvěřitelně hrozný situace, tak přece jenom ten závěr prostě bude dobrý. No. Jsem taky slyšel takový zajímavý názor, který samozřejmě je trošku nadnesený, ale že vlastně ta příroda nám to vrací tím, že jsme se k ní chovali špatně a že jako kdyby lidstvo mělo nějakou karmu, tak že se jí to teďka vrátilo. Samozřejmě já tomu úplně nevěřím, že jo, nebo respektive, ale je to taková hezká alegorie toho, že možná nás to probere i v tom, aby jsme se začali chovat zodpovědněji, nejenom sami k sobě, ale vůbec celkově k tomu, k té planetě, na který žijeme. Já jsem katolický křesťan, ale musím říct, že to nevidím jako alegorii. Pro mě je vlastně celý ten vesmír živý systém. A i ta planeta je součástí toho živého systému. Já jsem přesvědčený, že on se začíná aktivně bránit. Že to není jenom tak, jakože. Já jsem přesvědčen, že skutečně už ta planeta se brání té bezohlednosti, s jakou to lidstvo, které je součástí vlastně toho systému, tu planetu ničí. No, čili to si myslím, že je opravdu vážný varování od všech možných katastrof typu tsunami a zemětřesení až k virové epidemii. A pokud se lidstvo jako celek nezačne chovat jinak, tak to bude ještě horší. Celá klimatická změna je vlastně odpověď planety Země. Ona bojuje o svůj život, tak samozřejmě nakonec bude bojovat i proti tomu agresorovi, který s ní zachází tak bezohledně. Mě na tom všem fascinuje, že jsme jako už to lidstvo dávno jakoby nezmoudřili, že když člověk se podívá potom do těch diskuzí, tak vlastně člověk zjistí, že nebojuje jenom s koronavirem, že nebojuje jenom s klimatickou změnou, ale vlastně bojuje s tou lidskou hloupostí, egem a to je to, co mě možná na tom ještě jakoby bolí víc nebo mrzí, že vlastně
člověk neřeší jenom ty problémy, ale vlastně i ty lidi. No, protože to jsou ty příčiny. Ti lidé jsou ta příčina. Samozřejmě to je při pohledu na tu historii, člověk prvoplánově nemůže mít nic jiného než depresi. Hmm. Protože to vypadá, že opravdu tisíce let to lidstvo je nepoučitelné. Když Mahatma Gandhi v tu nejtěžší situaci, kterou zažil v životě, Indie svobodná a v tu chvíli se do sebe pustí Hindové a muslimové, a strašná řeš, tak on zahájil tu hladovku a teď ta americká novinářka, která tam v těch posledních letech jeho života u něj byla, se ptá, jak tohle to vůbec můžete vydržet. On říká, no je to příšerný, vidím vlastně zničení celého svého životního snu, ale vždycky, když mě zavalí zoufalství, tak si přece jenom uvědomím, že pravda a láska nakonec v těch dějinách se prosadí. A to si myslím, že jsou takový hvězdní momenty lidstva, ale není jich moc v průběhu toho, prostě si člověk říká, to je jeden průšvih za druhým. Indie aktuálně vlastně řeší to samý, že se tam opět do sebe pouštějí muslimové z Hindy. A vypadá to, jako kdyby se zase nepoučili. Zase mají populistického lídra, který je velmi dobrý kamarád Donalda Trumpa a jak kdyby jsme se vrátili v čase, do doby Gandhiho. Právě. V roce asi 1999, těsně před koncem století minulého, Václav Havel napsal takovou úvahu a on tam říká, no sice na planetě Zemi jsou miliony a 100 miliony lidí, kteří navštěvují ty svoje chrámy a uctívají v uvozovkách své bohy, ale jako celek to lidstvo vlastně se nevztahuje k ničemu, co by mu umožnilo jednat jako s odpovědností globální. A to si myslím, že je tak přesně, že po mém soudu Václav Havel byl a je určitým prorokem nové doby, která ale zatím nemá, kromě proroků, jako byl on, nemá ty výkonné složky, které by to začaly proměňovat v realitu. Přitom, když se člověk na to z toho nadhledu podívá, tak opravdu je dneska vidět, že jsme všichni globální obyvatelé. No, právě. Protože bylo vidět, jak se ten virus rozšířil během vlastně hrozně krátký doby po celém světě, tak vlastně dneska je ohrožený od Japonska po Spojené státy, po Havaj. Takže celá vlastně planeta dokola a je to jako, možná je to ten moment, kdyby si ty lidi měli uvědomit, že jsme všichni na tom, jako, že jsme na jedné lodi a že ty jakoby lokální spory bychom měli jako trošku upozadit vůči těm globálním výzvám, který jako to lidstvo máme. No. Pravda to je. Ale já tomu říkám jako vynalíz nějaký náboženství 2.0, něco, co by bylo nad těma všema náboženstvíma, co by jim ukázalo, že v jádru všech těch náboženství je právě nějaká laskavost nebo láska jako taková. A vlastně říct, hele, tak proč se tady teda 5000 let vzájemně vraždíme a hádáme, pojďme spolupracovat. No tak ono by nebylo potřeba vynalézt nový náboženství. Každé to náboženství má prostě svou určitou tradici a toto, ale ti, kteří tvrdí, že ho žijí, tak by ho měli vzít vážně, protože všechna ta významná náboženství světová jsou velmi podobná. Pro všechny je pravda s láskou to nejdůležitější. V historii se to lišilo tím, ne jak velký okruh lidí nebo společenství to vztahovali, ale jinak z hlediska těch principů všechna ta významná náboženství ukazují to též. Nebylo by třeba nový náboženství, je třeba nový přístup k žití náboženství. Jinými slovy, vytáhnout si tu podstatu z toho. Ano, vytáhnout tu podstatu. Která se ztrácí možná v překladu někdy. No, přesně. Kolik sporů na straně pravoslavných vzniklo jenom ohledně toho, jestli se mají křižovat dvěma nebo třema prsty. To základní rozštěpení tady na straně západního křesťanství. Rovněž řada těch sporů je vlastně z hlediska podstaty jako úplně trapná. Jo? A umírali kvůli tomu lidi. Takže to si myslím, že je prostě potřeba, aby lidé si vzali vážně to, co je tam důležité. A to důležité není moc miluj bližního svého jako sám sebe a miluj svou celou duši, svou sílou Boha. A víc by nebylo potřeba tohle to prostě vzít vážně.
Otázka potom, koho člověk považuje za toho bližního, takže by bylo dobré se to vztáhnout i nejenom na jiný lidi, ale i třeba na ty zvířata, no. I třeba na ty, jako na všechno živý, nejenom na bližního svého z rodiny. Ano, přesně. V tom je teda protagonistou František z Assisi. Ten už byl přesvědčen, že ti malí bratři jsou vlastně všechno, dokonce i ty živly, voda, vzduch, měsíc, to všechno chápal jako součást té své veliké rodiny, která pochází z toho jednoho otce. Čili samozřejmě je potřeba se vztahovat ke všemu jako k něčemu, co má k nám určitý partnerský až bratrský vztah a z toho musíme vyvodit to svoje jednání. Jak se potom chovat k někomu, kdo vlastně, já se k němu půjdu s láskou, ale on mě bude oplácet jakoby nenávistí nebo... No jasně. Což je taky jedno z těch morálních dilemat, jakoby dokud člověk má ustupovat a dokud je potřeba důrazně říct ne a... No to si myslím, že je rozdíl. Člověk samozřejmě nemusí a nemá všemu ustupovat, to byl základní spor mezi mým učitelem Masarykem a Tolstým. Tolstý byl přesvědčen, že prostě je potřeba se neprotivit násilí vůbec. Masaryk nemá to svou určitou hranici. Já si myslím, že ten Masaryk to ukázal dobře. Jsou samozřejmě situace, v kterých je třeba říct ne, a nejenom ve svým zájmu, ale i v zájmu toho druhého. Když ten druhý prostě sešílel, tak mu nebudu říkat, že jsi v pořádku. Musím nějakým způsobem se pokusit mu pomoct tím, že ho teda spacifikuju. Takže milovat druhé neznamená jenom je hladit. To je taky důležitý, ale znamená to pomoct jim, aby pravdivě a i oni ve směru lásky prostě ten svůj život proměňovali. Takže i vůči zlu má smysl se aktivně postavit. No určitě, protože kolikrát to znamená právě i projevit lásku tím, že se vůči zlu aktivně postavím, protože to zlo zřídka kdy v praxi není abstraktní. To prostě se projevuje něčím, někomu ubližuje, tak toho chráním a víc chráním druhý než sebe. A někdy i toho aktéra toho zla musím chránit před ním samým, protože on pak třeba by zjistil, že provedl něco strašného, co ani nechtěl. Že? Je nějaký způsob za vás, jak vlastně tady ty morální, jakoby ten morální kompas učit ty děti v systému školství, je vůbec možný tady to dostat třeba do osnov, protože si myslím, že za mě, kdyby byl předmět nějaký morální výchovy, nebo tak, že by to pomohlo vlastně celý té společnosti. Jak se na to díváte? Na to učit nejenom ve skautu, ale vlastně vzít jako nějakou light verzi skautingu a učit i ve školách. No já momentálně jsem hlavní garant odborný projektu propojování formálního a neformálního vzdělávání, což konečně ministerstvu školství pod tlakem České rady dětí a mládeže došlo, že to, co funguje aspoň částečně v těch institucích mimoškolní výchovy, by se dalo přenést do škol. Ale samozřejmě není to věc jenom osnov. On existuje předmět etická výchova, docela dobře promyšlený, jako volitelný předmět v některých krajích dokonce je a jsou už prokazatelné výsledky tam, kde etická výchova se učí, že to skutečně k něčemu vede. Ale morální život se v první řadě nedá odvíjet od toho, co je napsáno v učebnicích. Tak. Ale od toho, co je napsáno v srdcích těch, kteří toto zprostředkovávají. Čili znamenalo by to významnou proměnu i těch učitelů. Takže učit učitele. Ano. Víc než... No, získat je proto. Mě těší, že dneska je řada třeba skautů, je učiteli. A ti to můžou zprostředkovat. Zlatý Amos, což je soutěž o nejlepšího učitele dlouhou dobu, tak tam z pravidla mezi těmi 10, kteří se dostanou do finále, 7-8 pravidelně jsou ti, kteří s dětmi nebo s mladými lidmi se zabývají nejen v té škole, ale jsou to pionýři, skauti, tomíci, woodcrafteři, mopíci. Jo, čili právě na nich je poznat, že mají tu zkušenost nejenom z té školy, s těma dětma, a ty děti i v té škole, protože Zlatýho Amose si volí děti, poznají, že prostě je v nich něco, co je přitahuje. Čili ano, přijde mi poměrně tragické po roce 90, že pod tlakem toho, jak vypadala škola před rokem 90, kdy
byla určitou ideologickou doktrinací, tak většina učitelů nabyla přesvědčení, že vychovávat prostě nepatří do toho jejich poslání, ale to je naprostý omyl. Každý učitel vychovává. Pro mě řada učitelů, který jsem zažil, měli nesmírně důležitý pozitivní výchovný význam. Moje paní učitelka Králová z druhé třídy rozhodla tím, já jsem ji miloval, tak rozhodla o tom, že já jsem pak byl výborný žák. Já jsem se neučil kvůli známkám, nebo že by mi to tak zajímalo, nebo kvůli rodičům, já jsem se učil kvůli ní. Je to tak, já s těma učitelema, s kterýma jsem měl dobrý vztahy, tak doteďka, zrovna teď mě minulý týden psala Hanička Hýhlíková z Gimplu, moje paní učitelka na biologii a hrozně hezkou zprávu, jestli poslouchá, tak ji zdravím, hrozně krásnou zprávu mě napsala a opravdu jako přesně tak, já si přesně pamatuju na svoje učitele, který měli tu, nejenom tu funkční autoritu, ale i tu morální, hlavně tu morální. No právě, jo, čili ano, ve škole by k tomu určitě mělo docházet, ale znamená to, že ty učitelé by museli být ochotní riskovat, že budou investovat svou osobnost ve prospěch těch dětí. Není nikoho možný vychovávat, natož morálně vychovávat, pokud člověk zůstává v distanci od toho druhého. On prostě musí nabídnout, že to dítě bude mít místo v mém srdci a já současně něco i ze sebe mu musím svěřit s rizikem, že mě třeba odmítne nebo zasáhne, že mě to bude bolet někdy, ale bez toho to nejde prostě. Takže za vás je možný časem, když si vezmeme nějakou, teda ať máme tu naději, tak postupně tyhle myšlenky dostat do systému školství tak, aby každý dítě, který projde systém, aspoň někde zavadilo o nějaký základ etický, no, morální výchovy. No určitě nejen, že to, já to vidím jako nutný, protože z hlediska stylu výuky ta současná škola se dostane během 10 let do už velikých problémů. Nejsem tak úplný prorok jako můj bývalý spolužák z matfizu Ondřej Štefl, který říká, že to úplně půjde do háje. To si jako nemyslím, ale skutečně bez toho, že ta škola bude daleko víc těm dětem přinášet v té vztahové rovině něco, tak postupně ztratí do značné míry svůj smysl, protože ty informace, ty děti dneska jsou schopny si získávat jinde, rychlejc pro ně, elegantněji, čili škola bez toho, že bude poskytovat motivační, inspirační, vztahovou rovinu, tak určitě by neobstála. Já jsem tady mezi hosty měl pana profesora Hejnýho, který říkal krásnou věc, že školy by měly učit radost z radosti druhého. No. Jinými slovy právě přesně, co říkáte, tu spolupráci učit. Že vlastně když, ne když já budu mít jedničky a budu první a vyhraju, to je dobře, ale učit tyho kooperativního přístupu, že když Anička neví a Pepíček ani se pomůže, tak on bude mít radost, že Anička to ví. No. A to se vlastně jakoby neděje. Aspoň třeba ten pan profesor Hejný, aspoň tady tu myšlenku do toho dostává. Je zajímavý, že vlastně spoustu mých hostů úplně jsme zjistili, že jsou vlastně vaši známí. Bavili jsme se o Mikulášovi Minářovi, že jo? Bavili jsme se o otci Šebestiánovi. Bavili jsme se o panu Markovi, takže spoustu mých hostů, takže úplně bylo otázka času, kdy si pozvu vás. Ještě se zeptám, když se zase trošku vrátíme k té současné situaci a k tomu, že teda máme před sebou nějakou výzvu, tak co my můžeme teďka pro to udělat právě, aby jsme měli, co máme nějaký prostě dopad na jiný lidi, právě pomohli, aby jsme si z toho prostě odnesli něco dobrýho, aby teda OK, nastala krize, ale aby jsme po té krizi neměli nějaký posttraumatický stresový syndrom, ale zažili posttraumatický růst, aby jsme se z toho poučili a co nejlíp to zvládli. No tak já si nechci hrát na nějakého vševěda tady v tom, protože ta situace bude v lesčem originální. Ale určitě platí to, že bychom z toho měli vytěžit dál tu schopnost, kterou česká společnost mívá v těžkých situacích. Já si jako pořád živě pamatuju to období krátce po okupaci v srpnu 1968, kdy opravdu takový
3-4 týdny, než se teda vrátila ta naše zoufalá skvadra zlomená z Moskvy, tak to bylo ohromný, jak lidé se k sobě najednou chovali úplně jinak. Čili to si myslím, že by byla jedna věc, uvědomit si, že jsme schopni, že toho dobra v těch lidech je vlastně hodně, jenom jde o to, kdo to jako škrtne a zapálí, aby to se projevilo, aby to ožilo. Že teda každý z nás má v sobě několik rovin a několik variantních programů a že bohužel většinou ty dobrý moc nepoužíváme. Čili to si myslím, že je první věc, co by se z toho mělo a mohlo vytěžit. Takže věříte v základ dobra v lidech? No tak určitě. To z toho vyplývalo. Bez toho by to bylo ztracený úplně. To je z mýho hlediska, to vyplývá z toho, že přece jenom každý, i ten Zeman, je jedinečnou myšlenkou boží lásky. To samozřejmě, když vidíme potom takového člověka, si říkáme, to prkvančic, to přece není možný. No ale to je právě to, že člověk na to postupně v důsledku výchovy, prostředí a čeho, nabalí různý programy a některý z nich jsou příšerný, jak vidíme, nejen v tomto příkladě. Ale v základu každého člověka je prvotní velmi dobrý vklad. Dobro, my tu nejsme proto, aby jsme byli ztracený, my jsme proto, aby jsme nakonec v té lásce skončili. Ale to si myslím, že je jako důležitý z takovýchhle mimořádných situací a období vytěžit. Že prostě v nás je základ dobra a na tom je potřeba to dál postavit. Za druhý se navážou určitě nějaký kontakty, vztahy. Lidé, kteří kolem sebe chodili celý desítky let, jako kolem cizích i v domě se neznali, tak najednou teď zjistili, že k sobě patří. Tak to by byla škoda, aby se ty vztahy, které takhle jsou navázané, rozpadly. No a tak nevím, jestli česká společnost z toho taky vyvodí ty výsledky výzkumu, to zatím neukazujou, že přece jenom bychom byli schopni mít lepší politickou reprezentaci a lepší tu věrchušku politickou, která by tu naši zemi vedla líp než teď. Protože opravdu to, jak to dopadlo se zajištěním zdravotníků, to je hrozný a to prostě bude trvale příkladem toho, jak to vypadat nemá. No, čili minimálně tohle to mě napadá a potom hledat způsoby i dlouhodobě, jak ošetřit hlavně ty lidi, třeba ty malí podnikatele, tam to bude skutečně pro ně hrozný. Protože řada lidí, jako ty kadeřníci a řemeslníci, kteří budovali desítky let tu svou firmičku, tak ti prostě teď budou ke dnu. Tak jak jsme schopni jim pomoct? Bude to přesně vyžadovat určitý asi i nový přístupy, možná je to doba, kdy vyzkoušet nějaký minimální příjem už nebo nějakým způsobem víc ty lidi učit právě třeba podnikat, podnikavosti, protože to je taky asi jedna z... Pravděpodobně za mě třeba bude úplně normální, že člověk bude mít dvě práce, že bude někde pracovat, večer ještě bude podnikat, pokud se ukáže, že opravdu jakoby těch peněz nebo příležitostí bude míň. No tak... Jednak já doufám, že časem ten základní příjem, že se to prosadí, že to je, nevidím zatím jinou alternativu, jak při té tendenci nahrazovat tu lidskou práci stroji a prostě technikou, jak zajistit lidem důstojný život. Na druhou stranu, já si nemyslím, že platí ta hlavní obava z toho nepodmíněného příjmu, že člověk, když není pod tlakem existenčním, že by nepracoval. To já si myslím, že většina z nás prostě by strašně ráda dělala něco, ale kolikrát to, co by chtěla dělat a bylo by to užitečné v oblasti služeb, pomoci ostatním, to je tak mizerně zaplacené, že to nemůžou vlastně z existenčních důvodů dovolit. Takže toto. Další věc, myslím, že by se z toho mohlo vytěžit, zjištit, že opravdu spoustu práce se dá dělat z domova. To mě vždycky strašně deptalo, ten ohromný tlak na to musíte být. Já jsem naštěstí to zažil velmi málo. Já jsem pracoval většinou v profesích, kde jsem měl volnou pracovní dobu, ale
Jednu dobu jsem taky zažil prostě nejpozději, jako v 9 hodin tady musíte být a teď tady musíte být do 16 hodin. No to častokrát není vlastně efektivní z hlediska smyslu té práce. Takže to zjištění, že se spousta věcí dá opravdu dělat bez toho, že by člověk někde takhle seděl, tak to si myslím, že bylo dobře, aby se z toho taky i do budoucna promítlo. Protože ty firmy jsou furt dědicové té průmyslové revoluce, no. Kde opravdu se jako vydřelo, jak otrok, člověk jako by byl v tom, v té výrobě jenom maličkým nepatrným kolečkem v soukolí. A furt spoustu firm, když tam člověk vleze, tak vypadá jak manufaktury. Ano, tak to je jasný, chápu, že člověk buď je u pásu, nebo není. Když není u pásu, tak z domova to neudělá, nebo když je u kasy v supermarketu, tak jsou pořád profese, kde tohle ten strašný koloběh prostě se nedá jen tak změnit. Ale většina z nás dneska už pracuje takovým způsobem, že by nemusela pořád sedět v té práci. A přesto by efektivně pracovala. To u programátorů je dávno už známý třeba. Možná pak člověk dokonce pracuje víc, protože pak mají ty lidi opačný problém, že neumí přestat. Že jo? To teďka řešíme jakoby téma, jak zvládat home office, respektive jak ho zvládat tak, aby člověk byl produktivní a obouma způsobama, aby to člověk nepřeháněl, že bude pracovat málo, ale aby to nepřeháněl, že bude pracovat moc, protože když člověk má tady prostě práci za rohem a může tam být furt, tak je to těžký to nepřehánět. To jistě jsou práce, zejména ty, které jsou tvůrčí, kde člověk by mohl pracovat 50 hodin denně, 8 hodin, 8 dní v týdnu, no, tak to je prostě jasný. Tak když se teda pomalu dostanu do té závěrečné fáze, která je vždycky o tom hostovi a právě o shrnutí nějakého jeho životního příběhu, tak kdybyste teda za sebe, ono se to bude zase asi pravděpodobně točit o těch podobných myšlenek, ale já se vždycky ptám jako na definici smyslu života, jak to vnímá můj host, tak jak vy vnímáte díky vaší unikátní životní zkušenosti, co je smyslem života? Když se to pokusím vyjádřit stručně, tak smyslem života je naplnit co nejlíp tu ústřední myšlenku, s kterou jsme sem byli poslání. Každý z nás má jedinečné poslání. Jsme jako hráči ohromného týmu fotbalového nebo úžasného orchestru a každý tam má prostě nezastupitelné místo. A smyslem našeho života je tu árii, kterou nikdo jiný než my nemůže zahrát, taky zahrát co nejlíp. Protože dohromady to potom dává úžasnou symfonii lásky. Tak to si myslím, že je smysl života každého z nás. Zahrát tu svou jedinečnou melodii tím svým životem co nejlíp. Děkuju moc. Já myslím, že to byla krásná myšlenka na závěr. Já vám děkuju, že jste nás poslouchali. Těším se u nějakého dalšího dílu. Na viděnou vám bych chtěl moc poděkovat a popřát, ať se vám co nejvíc daří a ať jste stále takhle optimistický a veselý, jako jsem vás měl možnost poznat já. Tak děkuju. Taky děkuju. A lokítek na rozloučenou.